jako panda, vlastně ta přední astová vestálka té kabiny, ono to vůbec nevadí, protože oni nás ošulili a ten chladič, který je normálně vepředu před motorem, si dali dozadu. Já vám řeknu za chvilku proč, si ho dali dozadu, je to z několika důvodů. Jeden z těch hlavních důvodů je ten, že Radek Balínský, Jirka Plechatý, půjdu do toho spa.